Vážení předsedající, milé dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás v tomto sdělení seznámil s naší zkušeností s monitorací laktátu v té první linii v přednemocniční neodkladné péči. Budu snažit se prezentovat ty hodnoty zvýšené, které přímo asociují s laktátovou acidózou, která posléze může ovlivnit nejen délku hospitalizace, ale samozřejmě už i úvodní mortalitu. Co nás vedlo k tomuto, k této myšlence monitorace laktátu, která dneska v Plzeňském kraji je v sanitních vozidlech již standardem? Tak určitě ta první linie má svá významná úskalí, má svá významná specifika. Hlavním tím problémem lékařů je významný nedostatek vstupních informací o nemocném. Pracujeme v prostředí nemedicínském s velmi malým možností malého technického vybavení a pochopitelně u těch závažných stavů vždy pod časovou naléhavostí. Určitě mi dáte za pravdu, že jsou v naší péči v té urgentní přednemocniční situace, kdy lze rychle a časně zabránit kritickým dalším komplikacím, například ve smyslu multiorgánového selhání. Určitě dle mého názoru je péče přednemocniční velmi složitá, daná polymorbiditou a spektrem nemocných, na jedné straně chirurgičtí pacienti, interní, pediatričtí, takže pro lékaře a samozřejmě i pro sestry, které též tu péči provádějí zcela samostatně a setkáváte se s nimi i při příjmu pacientů v nemocnici. My jsme schopni v současné době monitorovat a zjistit základní vitální funkce, to znamená, jsme schopni zjistit stav vědomí, stav dýchání a oběhu, ale nejsme schopni zjistit to zásadní, co se děje ve vnitřním prostředí a jak této acidóze zabránit. To určitě přináší monitorace laktátu, přináší možnost časné intervence a potom samozřejmě korekcí těch jednotlivých abnormalit, oběhu, ventilace, může již během transportu dojít v řadě případů ke zlepšení klinického výsledku. Laktát v intenzivní péči u kritických stavů se monitoruje v České republice i v zahraničí dlouhodobě, přičemž ty hodnoty s maligními, ty maligní hodnoty jsou mezi 4 až 5 milimoly na litr. Co se týče péče přednemocniční, tak tam ta data jsou velmi kusá. První zmínky v písemnictví jsou z roku okolo 2000, kdy se příležitostně věnovali monitoraci laktátu ve Velké Británii a v Nizozemí. V České republice jsou ta první data známá okolo roku 2010. Taková nejrozsáhlejší studie je kolegy Jansena, kterou publikoval v roce 2008 na poměrně velkém souboru nemocných, kdy jeho mezní hodnota 3,5 mmol na litr, byla určitým předělem mezi přeživšími a zemřelými nemocnými již v té péči přednemocniční a proto tuto hodnotu kladl jako mezní pro další léčbu a i tato hodnota se nám pak v následné klinické praxi potvrdila jako správnou. V současné době laktát, jak jsem říkal, monitorujeme,
ne u všech nemocných, pouze u pacientů, kteří mají poruchu vitálních funkcí, obecně u poruchy vědomí, u dušnosti na jedné straně respirační či kardiální a u pacientů se vstupní nižší hodnotou krevního tlaku. Přičemž ta hodnota 3,5 mmol na litr je jistým varovným signálem, aby lékař o této hodnotě přemýšlel, zvláště tehdy, jestli jej čeká u tohoto, dle mého názoru, nestabilního nemocného transport, který vždy aktuální situaci u toho nemocného zhoršuje. Co se týče poruchy vědomí, tak jsme schopni takřka ve 100% verifikovat proběhlý epileptický záchvat. Ty hodnoty laktátu jsou okolo 8 až 15. Velmi dobrou službu dělá laktát u pacientů s dušností, kterých je samozřejmě největší procento v péči záchranářů. Tam ty hodnoty okolo 3,5 mmol na litr dávají ten signál, abychom na transport zvolili neinvazivní plicní ventilaci, která je též dostupná a je to metoda, která brzdí další rozvoj laktátové acidózy. Hypotenze, tak jestliže mám pacienta se stupní hodnotou tlaku okolo 70 tory a již vyšší hodnotu laktátu, tak profitují z rychlého tekutinového bolusu. Jaké jsou cíle monitorace nejen u těchto pacientů, jak jsem říkal, s izolovanou poruchou vitálních funkcí, ale i u složitých nemocných stupně, kteří mají již souborně selhání vitálních funkcí. Tak laktát mého názoru je vynikajícím markerem, který je schopný vytriážovat, vytáhnout stupně tu rizikovou populaci a té se věnovat léčebně kombinací kyslíku ve formě neinvazivní či invazivní plicní ventilace, tekutinově či případně katecholamínů, takže kombinací kyslík, tekutina, katecholamín, jsme schopni snížit rizika dalšího těžkého stonání. Laktátmetry jsou celkem jednoduché kapesní přístroje, které měří hodnotu z žilní krve při zajištění intravenózního přístupu z jedné kapky, případně lze využít hodnotu krve kapilární. Ten laktát je znám velmi rychle při tom vstupním zajištění. Lékař s tou hodnotou může pracovat velmi, velmi rychle, jak jsem říkal. A samozřejmě, že jsme ověřovali účinnost těchto jednoduchých přístrojů s biochemickými nemocničními analyzátory a v těch jednotlivých výsledcích, v porovnání výsledků, nebyly nalezeny významné rozdíly. Předpokládáme od monitorace laktátu, zvláště u těch stupně nestabilních pacientů, kdy ta orientace je velmi svízelná, často velmi obtížně hodnotitelný stupní krevní tlak, často velmi obtížně hodnotitelná hodnota pulzní oximetrie. Takže laktát je hmatatelný marker, který může startovat tu úvodní agresivní terapii. Dle mého názoru je to metoda velmi jednoduchá, metoda, která ve spolu s dalšími klinickými markery může významně úvodně zlepšit situaci. Laktát na závěr dovolím si zdůraznit, že opravdu snižuje naší vstupní diagnostickou a léčebnou nejistotu.
Děkuji vám za pozornost.